Děkuji ti, můj Bože, má lásko, mé všechno. Tento rok byl rokem mnoha událostí, mnoha slz. Miliony lidí bylo pohřbených. Tisíce umírají každý den. Kolik z nich jde do nebe? Nyní v tomto novém roce. Již žádná duše nepůjde do pekla. Znakem toho to je, že budeme se modlit na svatých schodech, budeme tam již 15 minut před tím časem. Neexistuje již to, že budeme pozdě na modlitbě. Můžete nyní říci, když jsem byl, vzpomínám si, když jsem byl, přišel pozdě, již ne více. Pán se nikdy nemění. Pán má stálou vůli sjednotit nás s jeho srdci lásky. To, co velmi obdivuji na našich cestách, je co? Navigační systém. Dáte, kam chcete dojet a navigace vás tam dovede. Nezáleží na tom, kolikrát si spletete cestu, stejně vás tam navigace dovede. I když zabloudíte, navigace vás zavede zpátky. Tak máme zacházet s každou duší. Dovolit jim jejich svobodu, ale zároveň si učinit jisté, aby byli sjednoceni, došli do této jednoty s těmi zraněnými a krvácejícími srdci lásky. Jak si přeji, aby každý viděl sochu, kterou máme při vstupu do kaple, sochu svaté rodiny, svatého Josefa. Bůh dal svatému Josefovi příležitost rozhodnout se. Člověk je odsouzený k rozhodování, ke svobodě. Je to váš kříž, být svobodný, vybrat si. A to, abychom si vybrali, to je vždy spojeno s křížem. Bůh pro nás učinil tuto volbu. Tak jako mladý Solomon, Šalamon se modlil, Pane, dej mi naslouchající srdce. Nejděte cestou vašimi vlastními nohami, tak jako svatá Tereza říkala, já nepůjdu do nebe mými vlastními nohami. Raději budu nesena do nebe.
Panna Maria mě musí dovést do nebe, moje maminka. Maminko, přijď a nes mě do nebe. Během světové války nejhorší trápení bylo jedné matky. Bomba spadla na jejich dům a dům se zřítil. Děti byly vevnitř. A matka byla venku. Oheň. Strašlivé. Dům hořel a děti byly vevnitř. Otec nebyl doma, on byl voják, tak byl ve válce. Oheň je spaloval. Matka byla na zahradě, děti byly v domě a ten dům se zhřítil. Ona běžela do domu, aby je zachránila. Co se stalo? Oheň byl příliš vysoký. Chtěla do toho domu vskočit, ale to by byla sebevražda. Přiblížila se k ohni, ale zase běžela daleko od něho. A děti křičely, mami, mami, já hořím. A znovu běžela blízko k ohni. Ale nemohla do něho vstoupit. A znovu utekla daleko a běžela blízko k domu, dokud hlas dětí se neutišil. Celá její rodina schořila. Dokud nezemřela, každé noci slyšela ty hlasy. To ji učinilo téměř šílenou. To je pláč, který každý z nás bychom měli slyšet. Pláč duší, které vás volají, prosím, pomož mi, pomož mi. Slyšel jsem tento pláč poprvé, když jsem byl na základní škole. Když jsem šel do školy 2. listopadu. Šel jsem poblíž hřbitova. A tam jsem slyšel pláč, křik, kvílení. Prosím, přijď a vysvoboď nás svými modlitbami. Když jsem nešel do školy, vstoupil jsem na hřbitov a modlil jsem se, modlil, modlil. Když jsem chtěl odejít, duši řekli, prosím, neodcházej, některé mi slibovali, když mě vysvobodíš, nikdy na tebe nezapomenu v nebi. Nikdy na tebe v nebi nezapomenu. To jsou naše největší poklady zde na zemi. Oni nás nikdy nezapomenou v nebi. Duše spravedlivých budou zářit více než hvězdy. Děkuji ti, můj Bože.
tyto veliké poklady, které nám Bůh dal, duše, veliké bohatství duše. Pán řekl, když mohu zachránit všechny duše, co je nemoc, co je malárie, co je rakovina, co je korona, nejsou ničím. Co to je? Co je to, že rodiny nemůžou mít děti? Není již žádný problém. Když Pán zachrání všechny duše, nebude již žádný problém, protože každý problém, který ďábel působí, jeho cílem je zkáza duší. Proto ďábel působí problémy, aby duše byly odsouzeny. Každý ďáblův podvod, když vám podsune peníze, potěšení, moc, všechny jeho podvody, jeho cílem je zničit vaši duši. Když ďábel již nemůže zničit duše, tím je již zničený. Pán mi dal tuto sílu. Nyní můj Bože, má lásko, má všechno. Jedno Ibo přísloví v africkém jazyce Ibo říká, že někdo žádá o olej, když si upraží oříšky z palmy a když je cumla, tak získá olej. Ale někdo žádal o olej, aby získali to oříšky. Co to znamená? Když olej sám vzejde z těchto oříšků. Bůh nám dal tuto moc, tuto misi, zachránit všechny duše, kéž jeho nejsvětější vůle je vykonána. Nyní, Pane Bože, vše, co nám bránilo, využít tuto sílu dokonale. Prosím tě, svou nekonečnou láskou a milosrdenstvím, pomož nám vše odstranit. Všechny překážky. Pán řekl, nemůžete mě následovat, když zavřete sami sebe, svou rodinu, svou maminku, tatínka, své děti, dokonce i sami sebe. Cokoliv vám brání v tom, abyste mě následovali. Kdokoliv nám brání dát Bohu 100%, to od nás musí být odseknuto. Děkuji ti, můj Bože, má lásko, mé všechno. Toto je poslední boj, poslední šance a poté sláva. Vstup do své slávy. Slávy konání Boží vůle dokonale zde na zemi, tak, jak je vykonána v nebi. A Pán Bůh, jeho moudrost, když on byl poslán zachránit celý svět, on zůstal na jednom místě. Zemřel na jednom místě, byl tam pohřbený a vstal z mrtvých, ale to, co vykonal, tím zachránil celý svět. Stejně tak i pro nás. Svatá hora je naším místem, kde jsme, cokoliv zde konáme, zachrání celý svět. A tak ochraňte toto místo
a vše, co zde vykonáme, zachrání celý svět. Řekněte amen.